No, nevím, proč se to děje, děkuji za upozornění. Už je to zase po několikátý, co se prostě resetne na streamovacím softwaru. Asi po, vždycky po nějaký aktualizaci Windowsu, to. Prosím tebe, vítám tě, to je jedna věc. Ahoj, ahoj, hezký úterý. A jinak já jedu coast to coast map, aby si věděl. Já nejezdím klasiku. Jako pokud máš složenou coast to coast mapu stejně být. Je to mapový mod, který se jmenuje Coast to Coast a je to vlastně složená mapa, ukážu ti, jak je velká. Je to vlastně, je tam Austrálii, tam mám tam Havaj, Aljaška je tady, to je tady ta trasa, Canada Dreams pro mod Canada. Tady je Montana Expansion, Midwest Expansion, potom ještě je takový expansion lokálních států, to ani nevím, teď si z hlavy nespomínám, jak se jmenuje, PMA se mu říká, potom Arizona Expansion, Reformu a Karibské moře. To je takhle celká jedna taková super velká mapa pro ježdění v Americe z jednoho státu na druhý. Plus nějaký přídavky speciální, je to celkem 36 souborů, který vlastně to obsahuje a takhle vlastně vypadá kompletní ta mapa, kterou vlastně můžeš jezdit, co se týče ježdění po Americe. Je to přímo, když se koukneš na mým Discordem, na mým Discordu, tak je v ATS Maps and Mods, ti ukážu po momentík, já se přepnu na plochu. Na mém Discordu přímo je na mém Discordu, který najdeš pod příkazem Discord, mám tadyhle ATS Mods and Maps a tady v připnutých zprávách. Bohužel tadyhle ten není úplně přesný, ten je nějaký rozbitý, ten jejich. Ale tadyhle podle tohohle toho, který jsem já tady skládal od Order ETS Map Combo, který je podle pána, podle člověka, který dělá Caribbean Maps, tak to funguje. Je to tady třetí odkaz, podle toho je to skložený. Takže tadyhle podle toho odkazu není problém, aby si to poskládat. Je to na mým tom, na mým Discordu. Napiš příkaz Discord. Mít pozvánku. Jo, a koukni se tam, ale vem tu třetí. Já jsem se koukal, že ten GMC tam má nějaký problém a nesedí mi tam sestavení těch map za sebou, ale fungovalo to, co jsem ti ukazoval, ten třetí odkaz od zhora, jo? Jak to, že ne? To by měla fungovat furt. Ukaž. No, neměla by. Mě to skočí. Mě to neháže, nepadnou pozvánku. A já vydrž chvíličku. Zkus Takže potom jako můžeš jezdit třeba 3 500 3 500 mil, není problém si pořádně zajezdit po celé Americe. No. A kolik máme tady na ještě 45 000, teď musím letím měnit.
Já pojedu dneska teda do Mexika, takže z Los Angeles mi to nenabídlo jinou věc. A v Kansas už jsem byl. No, to nemůže být neplatná pozvánka, to je nová, takže ti tam něco nefunguje. A funguje mi i ta s tím kódem YNPXH. Neplatná, jo. Nevím. Ale jako mě se tady lidi přihlašují standardně. Jo, děkuju, pivo. Mně taky jde, no. Ahoj, pivo, děkuju za to, ale mně taky jde. Já jsem zkoušel obě dvě a tady ta, co jsem ti poslal, nemůže být neplatná, protože je právě teď vytvořena. Ahoj, pivo. No je to divný, jak to si skopíruj, vyzkoušej to za chvilku, protože ta pozvánka, co mám tady, tak ta je stále stabilní. No, ale vydrž, já to ještě udělám jinak. Aby si neřekl, že na tebe kašlu. Vydrž, jo. Tak já ti tady hodím rovnou ten link, podle kterého jsem to stáhnu. Ano. Ale tak si otevři gamingu tohle a podle tohoto poskládej ostatní věci, aby si stáhnul, tak ti doporučuju. Podle tadyhle v tom jsou obsaženy linky, ale poskládej si to podle toho prvního, jo? Takže to čuje. Jo, takže podle toho prvního si to poskládej a aby si nemusel hledat, kde to stahovat. Jo, pokud to máš stažený, je to lepší, ale tak tamhle na tom odkaze se ti otevře takový fórum, takový to, a v tom ten obsahuje PDF dokument. A to jejich poskládání mě nikdy pořádně nefungovalo. Můžeš to zkusit i podle nich, jestli to bude fungovat, nebo budeš mít rozbitou mapu. Ale já jsem to skládal radši podle toho prvního, ale stahuju to podle toho druhého, protože oni mají tam přímé linky na ty soubory, které potřebují stáhnout. Pivo, jak se máš? Jak bylo v práci? Ještě jedno děkuju. Já mám dovolenou, jedinou podmínku, kterou pivo jsem si musel vzít, je pracovní notebook toho, protože kdyby něco bylo, jakože teď toho je hodně, abych byl k dispozici, no, tak za to to furt stojí. Tak a my pojedeme do Guachochi. Guachochi, Guachochi. Nevím, jak se to čte španělsky. Tak. Tak asi vedeme se tu cestu a můžeme vyrazit směrem pojedeme stejnou cestou, kterou jsme jednou jeli. Někde nám to dá asi obíšku, ale v každém případě jedeme touhletou zadní klasickou cestou, kterou znáte, ale v Chimenezu odbočíme a potom půjdeme mít takovýhle zajímavý konec někam sem.
Ale uvidíme, kde nám dá ještě odbočku, aby jsme se projeli. Že tady se toho dá jezdit taky hodně. Takže je dneska cesta 1407 mil do Mexika. Dneska mně to bude upřímně stačit. Dneska jsem toho měl dost práci, ale těšil jsem se, že si dneska klidu zajezdím. Takže vítejte, přeju vám hezký večer a jdeme se dojet do dneska do Mexika. Uvidíme, jestli se dostaneme to. V každém případě jedna novinka přece jenom tady je. Já vám ještě ukážu jednu novinku. Poměrně je nová mapa, která se jmenuje Ontario, Discovery Ontario. Je to člověk, jeden člověk, dělá asi pravděpodobně svůj oblíbený stát, takže vlastně to je vlastně Ontario, je na pomezí USA a Kanady, protože tadyhle tudy někde vede hranice mezi USA a Kanadou. Tady je Detroit, ale ono to je tak jako tady, a tadyhle ta část už je vlastně kanadská. Ale to je myslím takhle a tady se to zase zatáčí. A on vlastně začal dělat tadyhle tu část, takže vidíte, že tady je narušená tady ta silnice, nevím, jestli ji později dodělá, ale nemá to tady ještě napojení, takže vlastně pokud chci jet sem, tak musím tady horem, pokud chci jet sem, musím jet spodem. Ale nebo tadyhle ještě do, jakoby, tady je kompletní Toronto, vidíte, že to dělá velmi podrobný a je to prý velmi pěkný. Ale postupně to jakoby teprve jakoby dělá, takže nesmí se pospíchat na všechno a jednou to přijde. Tak a my vyjíždíme. A my si to štrádujeme do Mexika, do Mexika. Tadam, tada, do Mexika. Není to zase teda nějak extra dlouhá cesta, těch 1400 se to. Pipíko, prosím tebe, já tě poprosím, jestli bys mi, až budeš mít čas, udělat ten follow tadyhle ty tři ty sociální banery nový, jestli bys mi udělal tu úpravu, abych tam měl to na tom jednom, jak mám rozhrabaný ten. Stačí, když mi uděláš to takhle z tento YouTube a udělej mi všechny tři znova, jestli bys byl tak hodný. Takže to máš hodně, zlatičko. Já ti za to pošlu pusu. Tady na té mapě teda jezdím klasickýma trakama, co jsou v SCS. Že tady tu si chci zajet tak, jinak jsem koukal na Farming Simulator. No, jako pokud chcete roční pas, se všechno, jako v podstatě to je kompletní, že jo? $80 A hera. Taky pěkný nářez, ale vypadá to teda dobře, jako musím říct, že jsem se chvilku koukal na ty videa a na tu grafiku a fakt to vypadá dobře. Mimochodem zaujala mě tam jedna věc, zrovna je tam tenhle ten kamion, kterým jezdím, tak je tam tenhle ten Mac and ten Black černý. Což je zajímavý.
radši nevíždě, oni mi jsou schopni dát červenou vlastně. Jo, já si to jim správně. Tak, International Bank. Right. Jo, pivo, seš tady? Seš tady. Tak opouštíme Los Angeles. A někam asi dorazí. Akorát je dobré postranní místo pro mě. Na chvilku dorazí, si jdeme na dálnici. To a můžeme razit pěkně. Prosím. Si budeme pěkně až do El Pasa, jestli jim, a potom pojedeme dolů na jich klasickou cestou. Přes Chihuahua, jak to říkám. Chihuahua. Takže to, dáme to, ať jsem hrozně zvědavý, jest na ten konec, to bude hrozně zajímavý. Tady nám nějak vyrostl kopec. Dokonce se sněhem, jo, v Kalifornii asi. Si můžeme zavěšovat v létě. Pearl Harbor.
Do toho přes tlak začne usínat. Prskot. Phoenix. Tady je dobrý Phoenix, a kam vlastně já to vždycky jezdím? Jo, až tady jedle El Paso, Las Cruces. Jsme to vzali tentokrát. My jsme měli to sice kratší. Jo, no, stolik ne. Je to malinko kratší, ale bude to aspoň zajímavější. Vem to. S tím je furt s tou samou trasou. Trošku jsme to změnili, aby jsme si tam zajezdili, ono to tam bude pomalejší. Zajezdíme si trošku po Mexiku. To 33 minut, to je první číslo. Je to.
Search, aby stá pojedu teď. Zpětně dlouho. Ahoj, Lemnové. Že ty přijdeš vždycky, když já jezdím v noci. A naše oblíbená, viď, Lemnové.
David jezdí v noci, protože se mu přeci nechce jezdit ve dne. Ahoj, Levnové, jak se máš? Moment, já si polupnu tu. Jedu do Mexika, ale zvolil jsem dneska trošku jinou trať, protože to vede po starých dobrých stezkách. Takže se projedeme po zákrutách trošku. Takže, ale já jsem rád, že tě vidím zase, starý brachu. Jo, můžem. Já jsem teda ve čtvrtek. Teďkon konvoj nejel, ale já mám pocit, že hlavně jsem chtěl vyzkoušet pro mody. Takže jsem to původně nenechal na neděli, jenže pátek jsem se probudil nachcípanej, takže jsem v neděli vůbec nejezdil. Mimo jakoby ranní kávy a potom jsem ležel celou dobu, ale teď ve čtvrtek už jo, teď už je to dobrý, teď už by to šlo. Co ty a počítač? Stále mrtvo? Mám dovolenou zrovna, víš, Levnova. Od dneška. Dneska mi začíná, ale akorát mám takový divný pocit, že se budu muset věnovat chvíli na práci. Že třeba bych si dořešit takových věcí. Což je šílený. Ale pojďme si to užít. Cesta je cesta. Už máme 4:10. No určitě. Není problém. A co tomu bylo, Levnové? Jinak. Ona totiž vyšly hlavně pro módy, takže pro módy jsou už k dispozici, Kanada. Byli jsme se teda kouknout v jednom městě. Jo. A musím teda říct, že první část města výborný. Jako nádhera, jako hraje si s tím chlapeček. Dneska jedu teda coast to coast, že jo? Nějakýma přídavkama. Ukážu na konci. Radši počkám, je tady nějaká fronta, nic nejde. Dobrý, já už za ně. Projdeme se trošku jinou silnicí. A tady máme jednoho brontosaura. Kde já to jsem, to mi nic říká. Na konci ještě ukážu složení mapy, protože dneska vlastně coast to coast plán poprvé úplně kompletní se všema kravinkama, co tam jde dát. Mimo, vyhodil jsem teda Minor Arm Overhaul, protože jsem nesehnal ten správný compatibility patch, nějak se mi nechce to dopracovat. To stává se.
No, teď bych hurá do Mexika. Novou cestou. Dneska jsem si dal uzenou makrelku na večeři. No, musím. Ještě piju. Večer. To je dobrá volba. Dneska mi to schutnalo. Ještě mám jednu. Já jsem si koupil nějakou lepší. Takže jsem si koupil jakoby dva balíčky a druhou mám na večeři na zítra. A dobrá. A já jsem byl totiž v pondělí u doktora a naměřil mi dvakrát za sebou 160 a 114. A prima. Vysoký nízký tlak. Extra vysoký. Sierra Vista. No jasně no, jenže dneska ti dají radši prášky, než aby ti poslali na vyšetření. To je těžké. Asi budu muset začít simulovat, že mi není dobře. Což jako mě se nechce, mě to nebaví dělat. Ale jinak jako mě asi nic jiného nezbývá, protože jako já taky nechci jako ještě umírat, že jo. No já nekouřím, no teďka vůbec. Kouřím. Uvidíme, no, ale jak mám i dostal stres, já jsem se zase teď s někým chytl z rodiny. A to je takový, všechno. A hurá, Sierra Visto. Která pak Vista. No, to je těžký. Když práci některý ty postupy, to je... Se to říká snadno. No, já vím. Má problém prostě. Potom ti řeknu, až budeme někdy mluvit soukromí takhle na Discordu, jo? Proč a tak. Co se týče, takhle jednu věc, to ti můžu říct, tu druhou ti neřeknu. Takže že jsem se pohádal z rodiny, to si to dobře. No a potom máš jisté občas blbce v práci. No. Tak je to. Fur burčící a furt kydající hnůj. A neposlouchá, i když seš vedoucí. No jo, já vím, jak to myslíš. Jo, jsem se tam nevešel, aha. Tak, jsem zvědavý. Kolik máme hodin? 22, 24. Máme si. Pam, padam. A zrovna tady by bylo zajímavé to vidět, že ho zasvětla. Kolik máme na to času?
Jo, tak já to tady pípnu, aby jsme to jeli. Lebnové, já pro tebe něco udělám, jo. Já se tady vyspinkám, aby jsme to viděli za světla. Co ty na to? Jak se tam dostanu? Jo, to chápu. Že tady to bude zajímavý, já jsem to vzal totiž to Mexiko jinudy. No jo, ale teď počkej, já musím přijít na to, jak se tam sjíždí, to bude asi tudy, že jo. Se sjíždí tady. Sní. Ale už ty vole. Ale je to totiž těsně před hranicema do Mexika, já jen pojedu silnicí. Ti ukážu, jak byla původní cesta, kterou jsem to vzal, aby byla trošku fakt jako změna. Když já tam mám ten nastavený odbočky, ale když si cestu uděláš sám, tak on už ti tu odbočku nedá, že? To je tady? Za to takhle. Tak, totiž původní cesta je taková klasická, jo. Původní cesta je vlastně po dálnici až sem, tady sjedeš, Juárez, dolů. Tak já jsem to vlastně akorát vzal tadyhle, že to vemu to přes ten Douglas a tadyhle trošku zo. Tady pojedeme klasicky, jak se jezdí a tadyhle nahoru od Jiménezu bude nová to. Nový výjezd, což ten konec vidíš, jak bude pěkně zajímavý. Takže jako se to trošku chtěl udělat zajímavý v tomhle v tom. A můžeme jet. Počkej, ale já musím vzít. Asi takhle, že jo, jo. Právě takhle, že jo. A můžeme vypnout tady ty světla. Ale asi. Já jsem to měl vzít na zpátek do prčic. No, já jsem nemohl vlastně odpočít doprava. No jo, ale já jsem měl odbočit doprava. Já jsem odbočil na špatnou stranu. No já jsem jel totiž mimo, jo. Já jsem vlastně jel doleva. A to tady střihnu tudy. Bych to nemusel otáčet, ale asi ho vrosnu. Tak a teď jsem zvědavý na tu jízdu. Tak jdem. No vlastně jako když jedeš ze zadu, to jde, ale ty nesmíš do nich, ale když jedeš ze zadu, tak to projedeš. Objevil si nové vyhlídkové místo. Tak se ještě zastavíme na vyhlídkovém místě. Je tady to taky zajímavý. Ty vogo, tady je důl velký, podívej. Já si napřed zastavím, udělám velikou fotku. Tady je důl velký. Tak. I s vodičkou. To je díra, co? No, jasně, dá se dost. Ne, ale to
Já bych se tam nedostal, kdybych chtěl doleva, tak nabourám do zdi. Ale když jsem měl zezadu, tak to projedeš. A teď se koukneme takhle. To já taky ne. Lavender Pit se to jmenuje. Asi bývalej důl. To už je možná funkční, ne? Ale je to hezký, že to udělají taky, viď, takhle. Že jsem vybral dobrou cestu, no. A můžeme frčet. No, tudy můžeme jet i normálně spolu, jako. Na to. To tam máme taky, to je vlastně na té reformě, že jo, tady ta část. Ty vole, to je blondýna tady, asi nějaká. No, je to hezký teda, musím říct. Ta změna se vyplatila asi. Tak les. Tady je otočka zpátky, tak to mi nechce. To je velký kruháč, to by měl pivo radost. Vyspírou. No, jasně. Já si jim zajít na váhu. Váha byla vlevo. Co se jiná jeho myslet? Tak křižovatky taky rád. Co? Já se si nevšim. No a jedu na červenou, seruji na to. Já se tady projedu, protože já jsem především, že už jsem měl dávno jet, jo. Počkat.
Мне забрано, вот упай. Zase jsem moc blízko. To Mexiko s promoda má úplně jednoduše. Ty promody se dají na to Mexiko. Pořadí, budeš mít reformu a nad tím budeš mít promot assets, model, map, dev. A ten dev se musí stáhnout. A ten dev se musí stáhnout na... Se to říká ten step se musí stáhnout na Steam Workshop, aby se to dalo jezdit jako v konvoji. Počkej, počkej. A to si toho moc neotevřel teda. No, teď jako na tom konvoji. Vlastně já nemůžu tudy, mi to teď došlo. Musím na to křižovat zpátky. Vydrž, jo, prčka. Jo, mně to došlo, že já musím zpátky, protože de facto já jsem byl potřebuji na druhou stranu, že jo, já bych takhle musel odbočit do protisměru, takže já musím zpátky. No, jak máme ten, jako jak hrajeme ten multiplayer, tak vlastně tam máme reformu. A tam stačí dát na tu reformu promoc assets, map, teda models, map a definiční soubor. A máme zelenou, protože tady musíme až za tu trávu, víš, mi to nedošlo právě. To takhle mají tady. Vyfikunděný. Ale mám pocit, že jsem ještě furt v Americe, že jsem nepřejel. No, teď jsem v Douglasu, což by mělo být poslední. Oni mají tamhle ještě jednu, jo. No, a já jedu do Mexika. Tady. Jo, People Hard Country, Purple Hard County, Arizona, Tourist Info Center. Jo, a tady jsou hned hranice. Jo, takže to je váha na hranicích. Ahoj, Buxíku, nazdar, vítej a přeju ti. Moment. Já jsem měl asi jet druhou kolejí, co? Už to tudy projedu. Jsem to nepochopil, teda. Jo, ale proč mi zahlásil, že to tam nemůžu aut jako tím, že jo? Já asi jo, člověče, já jsem měl jet do druhého pruhu. Just a moment, please. Já jsem měl jít tady do toho pruhu. To je jasný.
teď jsem se díval. Já jsem totiž měl být tady v tom. Tady ten je pro nákladňáky, už jsem to pochopil. No. Ty vole, poskočilo. Hop, a je tu lidovbu, jak snadné, ještě, že máme ty metody, no. Že já bych se nedostal vlastně tady do toho. Revisando tus documentos, por favor, espera. Stop. Následující válu nemusíš projíždět před šťastnou cestu. Ty vole, to je síla, jako je fakt, že to je tak šílený něco. Jako vyznat se tady v těch přejezdech, to je fakt to. Aha, já už je musím. Ty vole, to byl prostý. El Bosque, restaurante El Bosque. Zajímavý město, co? Jak se to tady jmenuje? Agua Prieta, Douglas Agua Prieta. Zajímavý. Oni tady nemají rychlost. Tady je elektrobord, že? I vybydlený tady, ne? Rybička jedna. Můžeme vrtět. Ještě máme čas na benzínku. Taký městečko. Až furt červená, ty bláho. Jo, a tady mají zrovna tu kontrolu zemědělskou, když to tam. A
A hurá do toho, do vnitrozemí, nebo aspoň trošku do zajímavých míst. Tak, vezmeme volán do ruky a jdeme klíčkovat. Zákaz předjíždění. To jsou hory najednou. To je nádherný. Kdo by to řekl, že tady je tolikýho... Moment. Pardon. Studio. To je paráda. A jo, jedu si to v celkem plný rychlosti. Se nesmí přijíždět tady z té strany. Náchladňák už teprve, ne? Moc hezky, moc hezky. Myška před Teou. To nebyla myška, ne? Tam se vlastně zužovala silnice, to byla takový. Tak ta je takhle naprogramovaný, to uničko, to ajíčko. Má tam kamblik na autodráze, drážku a jede podle drážky. Kde mu tam vadí, akorát, když mu tam najede jiný auto. Ale to auto za ním, že zapřemýšlelo, viď? No, to je krásné.
měli něco podobného spolu, viď? Ale na té jedné straně, z toho Mexika, když jsme vyjížděli, tady to je zase jiný. Kdyby člověk mi řekl, jak ten přejezd do Mexika je hornatý. Tam je snad sníh nahoře, nebo bílý pískovcový skály. Že to ukazuje dobře. Jak se jí tohle líbí, tady ta cesta? To je fakt parádní. To je parádní. To si projedeme potom někdy taky to, ne? Spolu, až půjdeme na tu mulťáku. Jakoby, na konvoji. A vyhlídkové místo, tak se kouknem. Puerto San Luis. Puerto, to je přístav, ne? Port, jako port. Kdyby nevíděl se Chihuahua. Chihuahua. Tam vyřízli do té skály, nebo co ty jen. Hele, mě to přetočí. Stojí. Děkuji, jak do sebe narazili. Díky, všichni. Bylo pěkný. Vítejte ve státě Chihuahua. El Grande Van. No. Ale nenaburli, ono to tak vypadalo, ale koukal jsem, nebyli v sobě úplně, ale vypadalo to tak.
No tesis di kan F over the pan romantik. Oh, jak sladěvčké. Ty vole, tady to je taky nepříjemný. Jako je to rychlejš, tak seš dole v údolí na procházce. No a ta skala nade mnou, ta je fantastická taky. To je kocháníčko. Ale je to na druhou stranu, jako. Druhý strany. Do kopce tohle to, až se pojede. To bude. To je krásná jízda tím dlouhým údolím, to je fakt krásný. Kraj. Tady si čumě rozloupí, že? To je fakt na kuchačku. Mám pocit, že je zase večer, ale. No a už je 6:30, jo, to jsem teda moc neujel. Mě zbývá méně hodin, než to je trošku divný. No, ty budu mít prostě to přivezu, to je jedno. Krásný, krásný.
A proč tady jezdíte auto tak pomalu? Jestli mu jde velocí Oblado primáro, že by byl kruváč. Tam. Janoš. Janoš. Jo, chvilku ještě pojedu, až se setmí, tak zase přespím, jo? Jo, to je možné. Ale mě to tady běží, já nevím. Už to běží jako normálně, jo. Říkám, až se úplně setmí, tak ještě jednou přespím, jo? Abys to viděl, aby jsme to viděli celé. To tady trošku funguje jinak. M. Casas Grandes. Jo, teď to běží, dobře. Ale. Zvláštní odbočka. Proto tam nevidíš odbočky. A nazdar Luka. No. No jasný, a koukej, ta restaurace tady, wow. Vždycky jak to nadskočí, ty man. Jo, ono je tady dvojitý zúžení. Dneska já jedu sám, já jedu. Dneska jsem konečně taky jedu, víš, coast to coast mapu, Lukino. Takže jedu speciálku, ukážu na konci, z čeho je složená ta mapa. A jedu do, nejedu jakoby map, jakoby konvojovou mapu, ale táhlo mě to do Španělska, přes novou cestu jsem si vyzkoušel, víš, do Španělska, no, to je takový americký Španělsko, no, Mexiko, že jo. Ještě trošku vidět, tak ještě chviličku. A to se mluví na nic.
je hodin. No, tak já teďkom tady zastavím a vyspím se, protože tady se dá vyspat. To jsem stojím na prasáka, dobrý. No. A já jsem tak. Ty vole, pěkně jsem tam stihnul najet. Ne, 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 to taky tam je. Ale normálně má být do budoucna udělaný Luky Euro Truck Simulator, jako vyloženě Euro Truck Simulator, jo. Že já jsem si ten, to... No, musíme na benzínku. Zkusím projet tudy. To je otevřený. No, ale plán to mají. No to je nádherná. To je krása, tohle. Tam nestih, ale to je... Vyberu potom. To je benzínka, to je nějaká vysklá řeka, tady je benzíná, je. Preplado, Mikantero, takhle pak máme tu benzínálek a tady koronáre benzínále, jak se tam najíždí? Ahoj, Margareto. Jo, prosím. No, mám se dobře a víš proč, Margaret? Protože jsem zabloudil.
Jako, co máš za problém zase tady s tím, se sloupem? Ale najíždím to, co to dá. Trošku ho popotáhnem. Co se musíme trefit tady na tu benzínku? Jsem si najel zase pěč. Margareto, mě totiž dneska začíná dovolená, takže já se mám dobře. No jako, mám s tím problémy, radši to vycouvám a odbočím doleva. Asi takhle ti to řekl. Myslím, že to bude lepší, než je dopředu. Jdeme je dál aspoň. Takže Margaret, ty mě začíná dovolená, takže jdu až 1. do práce, 1.12. jdu do práce. Je zajímavý tady to místo, placa. Restauratela Kocha, Joža, Jožova to. Co ty, Margaret, jsi v práci nebo už jsi doma? Jo, jo, trošku potřebuju. Malinko už jsem byl nervóznější z práce, ale dneska byl takový fofr, že jsem myslel, že nestihnu odejít do 4. To ještě ředitelka po mně chtěla. Udělej teda tady pro toho a tady pro toho. Potom potřebuji ještě připravit jednu speciální kancelář, protože začaly koronavirové opatření. A prostě musela se připravit zvláštní kancelář, aby nemohli být dva lidi u sebe, nebo kdyby se jeden byl takzvaně karanténní, aby mohl chodit do práce, ale mohl sít sám, takže to... Já doma se 4 permoníkama v hlavě, jaký 4 permoníkami? Co tam mají za trpasliky? Jako dcera a spol, myslíš, jo? A hrajou aspoň něco zajímavého, že by se to dalo aspoň zaplatit. Nebo jim musíš zaplatit, aby přestali hrát. Prosím tebe, co to je za kapelu? Na co oni hrajou? Na nervy? To je jasný. A co dál? No jo, no, to musí mít správnou odlučněnou místnost, a nebo ani hrdou hrát ven, to bude lepší zábava. To aspoň bude, to bude, nebude tě bolet hlava jedinou aspoň.
Vypnou elektriku a je ticho, jo. Já jsem teprve tady. To bylo opravdu zdržení jak svin, ale na rovinu. S tím, že jsem teprve tady, tak to už bych dávno měl byl v cíli. Původní cestou, proto to je takový. No to bude. To už tě aspoň bude bolet hlava z něčeho jiného. Ale sousedům bude taky bolet hlava aspoň. Tulku. A nebo můžeš vydírat sousedy, že jestli ten zaplatí, tak jim řekneš, ať hrajou dál. A máš dost špuntů do uší doma, Margarita? No, ale to je... Tady to je tak, že ona bydlí v baráku, myslím. Jak paneláku. A její dítko si za... Myslím, kapelu, asi jsem koupil teda. Peřina to zachvarání. Jako přes hlavu, jo? Takže se schovaná pod peřinou. Ono je tam aspoň teplo, viď? Já až dojedu, až vypnu stream, tak si ještě musím dát čaj stejně. Měl by být, ale dneska se mi nebo včera jsem byl z Mlynů, že bych chtěla u mě spát. Takže uvidím, jestli pojedu, ale možná pojedu. Ne. Dám to 100% vědět zítra, Margaret. Jinak klidně si to domluvte vy zítra, že chcete. Počkat, moment, to je ještě na ten druhý vždycky. Ale říkám, 100% vám to. A jsem asi jel do protisměru, co? Ale je to totiž takhle. Sorry, trošku jsem to nezvládl. Jo, takže chtěl bych jet konvoj a zítra bych chtěl jet ofiko konvoj na promódech, myslím. Že minule jsme jeli na Jižní Ameriku, takže teď konvoj klasicky na promódech. Ofiko. Ale říkám, že má přijít zítra malina, chtěla by prý snad u mě spát, takže bych se taky musím, bych se jí měl věnovat, když tady bude. U ní není nikdy nic jasný.
Se tem isso para disso, ninguém responde. Aj, fronta, ak si živoc. Je to. Mám štěstí. A ono už je zase červená. Nevadí. Pojedem. Já už tam naskoč. Jo, Margaret, viděla jsi, jak byla ta Ivona v Čechách, když jela z Řecka s jablkama, přijela do Čech, tam projížděla ty vesničky, kde byla ta firma na jablka, na zpracování jablek. V Telčicích byla. To zajímavé. No, chápu. Jasně, jenom jsem se ptal, jestli jsi to náhodou viděla. Tak jed s tím šmejdem. Of spear kids. Tam je obíška ještě. Tak. A snad nejde ani doprava. Ne, tam, no to taky, ale tam je semafor, i víš. Tady na ty křižovatce už zelená, měl jet. No, ale...
A už je zase červená, ty vole. Proč jste ho nechali pustit? Tak Chihuahua je města Chihuahua, hlavní město státu Chihuahua, jak bych to tak řekl. Tak dopravní to je něco jako stále Praha, že jo, to je proti město. Ještě tam jakoby s nějakou vybouranou dopravou a já jsem si dal vlastně nějaký nájezd, ale teď tomu to trošku pofrčíme už. Tam. To dám, když jsme to trošku urychlili, tak tam dám dva ty, dvě míle navíc. To už můžeme jet. Jmenes, jo, tam potřebuje. No a já jsem vlastně vyjížděl vždycky spodem. Čím to dá. Jsme stihli tu ztrátu, protože máme 13:53 minut na to. To je hezky spočít. Musíme tam být akorát. Prostě. Delicious.
Já jsem zvědavý na tu silnici z Chimenezu nahoru. Proto tam pospíchám, aby ten čas nahnal. Vypadá to trošku rychlejší. Marko. Ahoj, Pivi. Prosím tebe, chtěl jsem tě poprosit, uprav mi ty bannery, to písmo, jak tam mám jakoby nad kameru, až budeš mít chuť a náladu. To dám konečně. Já jsem měl asi po A jestli tě smím poprosit. A jak se máš po práci jinak? Aha, jo. Jo, já ti potom řeknu. Jsem to měl říct skrz město. Mě tady zdržuje nějaký vlak. Termex. No, mašinka. Jo, já myslím z toho novýho. No víš, a tamhle prodávají Meka. No ne, já myslím teď co to, jak jsem ti posílal ten Zodiak, tak z toho bych to potřeboval vytáhnout z toho PSDčka. Ale jak to potom řeknu, to teď neřeš. Co to je, já to ještě zkusím najít.
stáhnout znova, upravím si to sám, když tak to nebude. Jo, pohodě. Možná, že to máš na ploše. Ještě. Retorno, já se nechci retornovat, já jedu dopředu. No, tak to neřeš, tak já ti pošlu PSDčku. Já se kouknu potom, jestli to nejde stáhnout ještě jednou. Ty vole, že byl taky lehký. Jiménez a Paral. Paral Jiménez. Mají tam hezkou modrou, kterou myslíš. Dáme kaseta Jiménez. Jo, ta brána, no, jasně. No, tak tady už odbočím někam jinam. Nejímám. Kde jsme? A jo, tady je odbočka z toho Jiménezu do tadyhle té sekce. Budeme dělat. No, pootáčkuju se tam. Vydu pivo, tak jestli tě je blbě, tak to nedělej zatím. A to chce mi náladu správnou. A je krásná modrá, doufám. Ale měl bych to dojet za dne, tak je to dobrý, 251, jo. No, přesně tak, protože bychom neměli co dělat v další 5 let, se přece. Jo. Už to na důchod, tam budeš mít času dost. Podňaté je zase oblouček.
Jasně, čtu, že to není problém. Ale tak jestli tě je blbě, tak to... Tak je zase blbost. Toto ne. Zóna urban... Se tím trápit. Já nefarminguju. Já jsem nikdy nefarmingoval. Já jsem farmingyně neměl nikdy, já je nemám. Para, para. To je zajímavý ten kopec uprostřed, ne? To tady máme Ken Ward. No jo, ale včera vyšla 22, pokud. Jako to si. To jsem pochopil tudy, ale že mám je. Ty vole, co to tady je za chaos? Krásný kostel. Wow, to tu nejela. To je tady křižovatky, jiné mordovačky. Ty vypadají fakt dobře, no. Akorát jsem koukal, že jako stojí 40 euro základ plus doplňky, ale je tam to jako doplněk je Zetor dokonce nějaký. A pokud si chceš koupit jakoby roční předplatný, což oni mají vydat nějaký DLCčko ještě, tak to stojí 80 euro. To je šílený. Koukal jsem na ty videjka, no, co byly vydaný. Yeah! Margareto, ty jsi moc hodná, děkuju moc, ty jsi zlatá, děkuju moc. Vážení přátelé, poděkujeme Margaretě za 2 sabíky. Děkuju Margareto moc, jsi pak hodná, díky, díky. Tak, teď to začíná ty kroucáky. Omluvte mě na chvilku, já se protáhnu, protože mě začíná brnět noha. Na chviličku vydržte. Jo, jo, hele, taky, taky. A čau, čau. A hezky se vyspá.
Нет. Но видишь что? Но видишь что, руки? Já ještě 193 mil a budu v cíli. A nevím, co mě čeká, ale je to kroucená jak svině. No to je krása. Hráli jsme kličkovanou, vždyť to znáš. Kamaráde, já jsem vyhrával. Náhodou točíš a bude tma. Víš přece, jak ta hrava končí má. No, jak, no tu jsem se tak ohlídl, kochal se a najednou svodidla a letěl jsem dolů 300 metrů. Wow. Wow, tady je to krásný. Samá skála. Tady tak u Vinetua na zahradě. Jo, s tím už zítra by mělo sněžit. Tady. A včera tady byl David Jeremiáš na streamu a on bydlí nahoře pod Klínovcem někde a říkají, že už tam je 10 centiáků sněhu. Ty vole, to je soustředěníčko. Ach. Máš nakladač ready, jo? Jo. A jednou jsme si zaspívali a už si dostal vynadáno, že je to slyšet na celý panelák. A to jsme ještě ani nepili, viď? Ty hele, koukejte na ten... A koukej ten krásný vojenský satelit přede mnou, ne? Prďano. Aspoň se smála u toho, ne? Asinku, asinku, na co pak to děláš? S traktorem do řepy jedu si vyklopit. No, přesně, migrantský ten. Tady můžu zatím mít, kolik chci, tady to není omezení, ale to je fakt je to tady nádherný. Ale to je krásný, to je prča, kurva peligrosa. To bude asi velká zatáčka, co? Ty vole. Velko, velká zatáčka. Ty vole. Šuple. To je klesáníčko.
Řeka Kapneš. Pátek. Do 0 stupňů. No, tady bylo dneska ráno minus 5. Nic vážného. Neboj, držím si nervy. Aby to bylo zajímavější, tak si to dáme ještě takhle. Se vám točí hlava? Je uvánek Jovánek. Je to dáme z vejšky, aby bylo trošku vidět okolí. Ježíš, poblí se přímo. Poblado Proximo. Ponterio Balzarea. Pak je tam žáby, já nevím. Pak a mňah. Kvak, kvak. Já jsem žabak. Kla, kla. No tady mají i hřiště na baseball. Co tady jako vymýšlíš? Popojeď už. Neboj, to tě nezabije. Magda a Diesel Premium, jo. Já semka dneska nebyl vůbec chodit. Zítra jsem měl rozjet ty farminky, ale teď nevím, mám slinu i na ATS. Jo, ty chceš ty devatenáctky rozjet? Teďkon? Jo. No jasně, tak ono to je právě o těch módech, že jo. Já mám dokonce nějaký Discord, kde ty módy vydávají, jak pro 19, pak pro 22 už. Jsem takovou slobuka. To je zase, tak jsme jeli domů do Lukucí, tak jedem zase nahoru. To je ale nádhera. Moment. Tak jestli jsi to hrával, a ty je máš asi nakoupený, ne? Obecně.
Vyhrál i 15. No. No jo, jenže to už máš, kolik těch farmingů máš celkem. No to nefunguje jako aktualizace, ale funguje to jako to, že jo, nová hra, ne? To mě na tom sere, já bych třeba to vyzkoušel, ale jako, že oni mají každý to, každý 3 roky vymýšlí novou verzi, novou. Jasně. No tohle to je ještě hezčí fotka, to já právě některý vymažu. Beru si jenom 8 nejlepších fotek potom. No to je stupání. Úplně, to je silnice. Nádhera, fakt nádhera. Dvacet tisíc otáčení. Alseru. Ty vole, mám se oslept z toho. No já nevím. Tady to vypadá, že bude omitý. Protože to bylo zase prachu a písku, když tomu pouští, viď. Má to zajímavý svět, ty vole. To bylo zase blesk, jak svině. No, vyloženě já taky. Jak to tlačí na těch otáčkách? Míle za mílí. Krásný stopáček. No to je nářez.
Ten kamion to nevydržel, jo. Tak jsem si tě předjel. Ne, ne, ne. Nebyla, podle mě. To je stejný jak to, jak ty. Ty ATSka, ale já jako farmingy ani nemám, ani neplánuju je kupovat. Já nebudu předjíždět. Ty vole. Že jsem se vždycky zase trefil do toho, do té chvíle, kdy to blejstlo před ksichtem. Přestalo chcát. Ale mně se líbí, jak za mnou jedou všichni. A ten autobus mi leze na nervy. To bych chtěl jet to autobuse. Jo, ale to by bylo. Já to bych se vyspal i do toho kopce. Ale pěkná jízda, jako já jsem tak spokojený. Jak najednou parcha, najednou odjíždí. Mikrospánek jak svin. Já bych chtěl být v sedadle toho autobusu, jako. By se spinkalo. To je úkolový bavka. Přibej vejška jak prasca. A jsme před chvilkou byli dole. Díky, už je to dobrý.
28 krouživých mil. Vačoči. Jsme tady. Hurá! Vyjeli na hodně. Tu jsou domečky. Někdo bydlí. Ale je zajímavý, že se mnou zjíme prázdný láhve, no. Co tady mají firmu na stůl? Tak vážní diváci, jsme v cíli. Kruhový objezd, ano. Vačočí. Jo, jo. A jak jsou ze dřeva, viď? To je drahý. A prázdné láhve, vezem někam, asi na zpracování, nebo na vymytí. A ještě závěrečné trápení, 6 minut. Tady píšou doprava, ne? Bude zase nějaká zajímavá stezka. To říkám. Jenom kousek. Tajro těžká. Samozřejmě jako, že před to něco schválně dají, že jo. Aby se tam nemohlo to pěkně projet. Já to chci vlastně tlačit.
se ho tam trefil. A jsme tam. No já se vůbec taky divím. A ty zpětní zrcátka. Tak, vážení diváci. Já si dám startní panel. Ty se přepnu. Na tohle. Na něco nedokonalého, ale to nevím. Tak. Tak. Vidíte? Tadyhle je takhle seznam módů, co všechno máme. Takže to od spoda je to Uproot Aliaška verze 1.3 pro verzi 1.42 a Defroot Aliaška verze 1.3. Takže to jsou složená ze souborů. Od spoda Maproot a Defroot Aliaška verze 1.3. Potom je to Pacific Map verze 1.02 Models a Pacific Map FN Map verze 1.02. Nad tím je reforma v aktuální verzi 2.2.2. Projekt Better Arizona 0.1.1. Pro reformu ta je stále s verze, myslím, 1.40. Potom je tady US 24 Extension version 1.4. Ta tam být nemusí, je to takový speciál, který přibrává jednu silnici. Potom předělávka Grand Canyon Rebuild, stále asi z verze 1.39. Nebo vidíte, že to ufunguje od verze 1.36. Jo, takže to je stálá verze, funkční. Radiator Springs Map Add-on. ETS 2 User ve verze 1.3, takže stále stejná verze. Patří to do Nového Mexika. Potom jedna z hlavních map Coast to Coast verze 2.12.4, aktuální verze a Canada Dream 2.42.1. Potom Montana Expansion v verzi 1.0.3.7. A potom Montana Canada Dream, tady je verze 1.1, ale je to verze 1.2 přesně. Tak potom je to projekt Mid-Atlantic verze 0.2.2. pro C2C, takzvaný soubor PMA C2C 022. Potom je tady reforma C2C Compatibility Patch verze 9 a Island Map 020 pro verze 1.42. Caribbean Map, to je verze 1.1.3 od Teramapsu. A potom naše nové promody. Promod Canada Asset Package, Promoc Canada Model Package, Promoc Canada Map Package a Promoc Canada 1.1.0 Convoy Mode Support, to je ze Steam Workshopu, aby se to dalo jezdit de facto jako konvoj. Potom je pro verzi 1.1.0 Promoc Canada Canada Dream Connection. Potom je rozšíření Bellinghamu, SCS Map Improvements Bellingham Heights, SCS Map Improvement Base a SCS Map Improvement Bellingham Height Fix for Promoc. A furt je to stále, myslím, verze 1.1.260. Potom nejnovější verze je Midwest Expansion a myslím, že to je verze 0.167. Nejsem si úplně jistý, mělo by to být, myslím, 0.167. Potom tady ještě mám Australian Outback Mac stále ve verzi 1.0, protože novější verze už jsou standalone verze. A potom je tady Fix Route Aliaska Australian Outback Fix. A je to propojení mezi Austrálií a tu Aliaskou, která tady je. Potom tady mám novou vlastně mapu Discover Ontario, která je ve verzi aktuálně 0.0.7, Map a Models, Discover Ontario 0.0.7 Dev a Discover Ontario Midwest Expansion Patch, protože to navazuje na to. Tak,
Potom je Background, Pacific je North Map, který to mám stažený z Tracky Mods, anebo je možné ho mít ze Steam Workshopu. Určitě je dobrý Crash Fix for Huge Combo Maps, pokud máte větší mapy, tak samozřejmě ne to. Samozřejmě lepší je mít, aby vám to nepadalo. A potom tady mám Road Advisor, který teď testuju. Vlastně je to od Hemila. Akorát mi nevyhovují moc teda ty zrcátka, jinak bych si to nejradši nechal. V každém případě, jo, takhle funguje v současné době Coast to Coast mapa. Tak. Takže to bylo o srovnání Coast to Coast mapy. A vy se mějte hezký, hezký večer a já se kouknu, ještě bych vás někam poslal. Jestli někdo vysílá zajímavý, ale ne, jsou tady sem tankisti. A jo, Martin. Tak jo, já vás posluju za Martinem. Martin ještě jezdí ty. Eurotrucky. A Gamekeeper zrovna hraje jinak Farming Simulator. Ale já vás pustím za Martinem. Mějte se hezky a zatím čau.